Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta a tímto videem bych se vrátil spíše k takovým, já ani nechci říct výukovým videím, ale mohlo by sloužit jako pomoc hráčům a to samozřejmě i na nižších týrech, pokud vy se dostanete s nějakým metkem a do situace, že jste na této mapě a je vás jako medek méně a ještě jste na tom nižším týru, nejste na topu. Tady my jsme v situaci, kdy jsme tady dvě medka, PTAčko devítkový a já s AMXem a proti nám jsou tři medka a když se na to podíváme, tak tam máme desítkovou T62, centiáka a taky jedno PTAčko. A ta cesta nalevo nemusí být vždy bezpečná, hold někdy se bojíte, anebo to se vám zdá, že to nemá smysl, ale zase je škoda, abyste jako hráč, jako tank, i když jste na nižším týru a nemáte tu situaci úplně jednoduchou, že byste nemohli být neužiteční. Naopak je fajn, když i v takovéto situaci užiteční jste. A to dnešní video není o ničem jiným, než jak ukázat z jednu možných cest. Těch možností je samozřejmě více, buď se tam vydat, nebo doleva tam do té fabriky a tam to nějak buď vybojovat, anebo třeba tam nikdo nebude, anebo se vydat klidně s těma těžkýma tankama, ale ten předpoklad, že tady ty tři tanky přijedou od někud od té fabriky, ten tady rozhodně je. Pojďme na to. A celá ta bitva vlastně není o ničem jiném, než že i s tankem na nižším týru můžu být velmi užitečný a ten výsledek, i když opět není extrémní a těch extrémních výsledků moc nedosahuji, ale nakonec ta hra mě fakt potěšila, spolnu dopředu, že jsem si nastřílel nejvíc z celého týmu a docela jsem si tu hru užil, protože zkrátka bavil jsem se, musím říct, že jsem se docela i pobavil. Zajel jsem si tady na tu pozici a ta pozice, pokud máte tank s dobrou věží, tak je úplně super. Máte tady hull down a můžete si střílet, tady můžete koukat přes ten kopeček k mostu, když tam někdo kouká v tom křovíčku. A vůbec nikam se tady neženu. Zkrátka si opravdu čekám, kde ty tanky budou, protože je jasné, že ty metka někdy musí být. Tam se nikdo neobjevuje a tady už se mi objevil první zákazník, první klient, flag. Tak a centiák dostal jednu na přivítanou, aby bylo jasné, že to taková sranda nebude. No ale jede furt. Tak tady dostal druhou, já mu zmizím. A teď on si to rozmyslel, se začal bát. Já už jsem si dingnul tamhle od té 260, což je fajn, když má člověk tvrdou věž. A podívejte se, že oni tady na mě nějak moc nemůžou. Ten cent podle mě dostane za chvíli dostávat. Já mám slušný sklopení děla, jsem tady skovaný. Ta 260, když by vyjela, tak vždycky je tam riziko, že od toho mostu dostane nějaký bomby, zkrátka od nějakých TDček. Máme ty TDčka 3, jo, takže to je oprávněný se bát. A už jsem si střelil do třetího tanku, jsem úplně zdravý, držím si hápka, tady jsem si chtěl ještě zabít toho centa, ale tam už mě T57 Heavy zastoupila. A funguje to dál, T57 Heavy se může věnovat svým, já si tady střílím zkrátka do PTAčka, ten tank kouká jak jeliman a čeká na to, až mu přilítne další rána, tak pojď, tady jí máš. Lup. Jo, a on tam teďko stojí, tady si vystřelil do hlíny, zakrtkoval si, no to taky kam jinam, když já už jsem byl za tím kopečkem. A tady do 260 jsem si dal další bombu a já už mám nastříleno 2930 jsem ocinkal. A bitva pokračuje dál, je to 1-1, zkrátka, jo, pohoda, já mám téměř plný hápka, dostal jsem jednu ránu. Tady koukám, jestli to ten leopard, a ten je skovaný za skálou. A takže se snažím tady něco spotnout. Ta 260, tý bylo jasný, že jakmile bude někde koukat, tak že dostane bombu. Nebo aspoň se tam pokusím něco vystřelit. A tak tady máme hvězdičku a hned jsem si vystřelil. Ta pozice má tu výhodu, že se odsud skutečně dá střílet na tyto tanky. Další ránu jsem dingnul,
ten se zase skoval, takže ještě jednu mu dám tadyhle hvězdičce. A furt vlastně jsem na těch svých hápkách, ten tady po mně střílí, já jsem dost daleko, ještě se hejbu, takže zaměřit pro ně je velmi složitý. Tak a teď jsem si říkal, no tak honit ho tam nebudu, za ním tam nepojedu, jo, ale tady se mi objevily nějaký tanky, které by mohly být na ránu a je to 3-2, no tak si říkám, tak tady už teďko můžu pomoct, už bych tady mohl být i více užitečný, tady ta J7 asi pomře, taky že jo, ale je to 4-3, tady jsem si říkal, zkrátka dal jsem si adrenalin, říkal jsem, tak tu jednu vydržím, jo, dal mi jenom za 400 padé, takže pohoda, zabili jsme Death Staru, je to 5-3 a vlastně ta bitva je vyřešená, já mám už přes 3000, odcinkal jsem 1240. A to jsem stále, tady jsem spotnul tank, takže tam budu mít nějakou spotting damage a to jsem stále zkrátka tank na 9. týru a hraju bitvu na 10. týru. Nikam, moc jsem toho nenajezdil, jenom jsem si tady jezdil sem tam. A teďko na konci bitvy ještě si něco pokusím nastřílet, ať ten výsledek je ještě lepší. Ale zkrátka jsem si řekl, bitva dobře dopadla. Jo, tady zkrátka jsem si ještě do ní drcnul, takhle ramem jsem ho zabil. Bitva dobře dopadla, já jsem si něco nastřílel. A když jsem se podíval na ten výsledek, tak není vůbec špatný. Zkrátka 3688 v desítkový bitvě je zkrátka rozhodně výsledek, který je pro ten tým užitečný. Zabil jsem tank, mohl jsem zabít dva, tu stáru mi tam někdo odstřelil. A když se podívám na výsledek toho celého týmu, no tak T57 Heavy zabila 4 tanky, s tím zásobníkem to se to zabíjí, ale nastřílela 2760, objekt taky 2700, takže kluci zahráli, byli tam asi dost užiteční, ono to není úplně jednoduchý se tam přestřelovat, to je jasný. No a jako metko na 9. týru jsem pro ten tým něco udělal, byl jsem užitečný, zbytečně jsem neumřel, nikde jsem nejoloval, ale našel jsem si pozici, odkud můžu střílet a kde vlastnosti toho tanku budou i na tom nižším týru pro ten vyšší týr a pro tu bitvu, pro ten tým nějakým způsobem užitečný. Když se podívám, dokonce tady mám vzornou statistiku střelby, 12 ran, 12 tref, 12 probití, takže za mě paráda, něco jsem naspotil, mám nějakou spotting damage, takže výsledek dobrý, kombinovaná damage téměř 5000 damage, takže za mě dobrý. A pokud se vám video líbilo, zvlášť možná hráčům, kteří občas mívají problémy na této mapě, já jako metko, když jsem tady hrával, tak jsem se taky vždycky bál, jak to dopadne, když mám jet sám jako metko, buď proti třem nebo něco, ale ta pozice tady není vůbec špatná, tak snad vám to video k něčemu bude. A pokud se vám video líbilo, tak prosím dejte like a zatím mějte se ahoj, ať vám to střílí.